Dámy a pánové, vítejte u nového videa na mém kanále a dneska tady máme další díl z Wubbly Life společně s Ryderem, ve kterém budeme hrát za popeláře. Slovo pro dnešní video bude, dámy a pánové, popelář, a kdybyste chtěli co nejdříve pokračování z Wubbly Life, zkusme tady nechat nějakou tu hranici 3000 lajků, jo, takže zabombarduj tam ten lajkos. No a jestli nemáš ještě tenhle cool kousek u sebe v šatníku, tak můj merch máš v popisku tohle videa. Díky moc a užijte si tohle video. Jo, řídíš ty nebo mám řídit já? Řídím. Tak řiď a víš kam jdeme vůbec? Počkej. No pro pytle. No já jako jo, ale kde to je, jak daleko? Nevím, někde daleko to bude asi. Mě to driftní prostě rovně, boom, no vidíš. Jo, oni jsou tamhle ty pytle. No jasný. Že je tady sakra. Tak bereme. Beru je, počkej, to jsou tři pytle, tak. No a jak to tam máme hodit? Tak hop. Musíme to asi... Jsem rád, že jsi nasedl do auta. Jo, to je takhle vlastně se to dělá. Ježiši, to je dobře složitý. Víš, že nám běží čas nahoře? No, jedeme. Můžeme. No, já jedu. Můžeme, počkej na mě. Čau. Jo, no, dobrý, jak jsem doběhnu. A všech ty kousek, to je tady hnedka. Já vidím, tam je jeden pytel, nebo tři? Jeden pytel je tady. Jo, tady je jeden. No, vem ten tvůj pytel a já vezmu tenhle pytel a běžím k tobě. No, proč bych bral tvůj pytel? Jasně, že vezmu svůj no, pytel. No, říkám, vem svůj pytel a beru svůj pytel a běžím k tobě. Lidi, jo, jiný pytel bych nebral. No, jedu, běžím. Já jsem profesionální popelář prostě. Počkej, já mám pytel v ruce. Nechtěl odjet. Jsi fakt babička, prostě jsi vcítil do ní, že to děláš i pomalu všechno. Jo. Můžeš, prosím tě, se trefit? Tak, dobrý, jedem. Rychle, mám ještě poslední pytel už jenom. Však to je, no ještě poslední. Však to je rychlá práce. Přeháníš, že jsem zpomalený, když to máme hnedka. Prejdeš to? Tak ne. Pohoda, mám ho. Beru. No tak ho tam hoď. Au. Proč jsi tam nehodil z dálky? A máme to, takže počkej, takže to je všechno. Jo, aha. A už jsme dostali peníze, $60. Já myslím, že to máme ještě někam odvíst. Počkej, a což tam hodíš mě? Počkej. No vidíš, ty tam můžeš být v tom. Ale nevím, jestli jsi stojím na zemi, nebo jestli jsi v tom autě. Jo. Tak to ne. Ale musím si vzít peníze, sakra. Počkej, já musím vyskočit. No to si tady z trampolínu dokonce. Ty... Až kozy. Jak ti vystřelili ty peníze. Čo šéfe, jasnačka, akceptujem Joberino, máme to 5 minut. Tak jo, a rychle, turuj to. Vám, že tam dojedeme v celku. Můžeš se už toho vymotat. Asi jsme se špranicli. Počkej, to musí otočit to auto. Vy neříkej kam, že nejde. Ale po kouskách. Jo, dobrý. Můžeme brát v pohodě, máme to 5 minut ještě, to na 4 minuty už jenom. Jo, já už vidím pytle. To byl ladnej jump. Ne! Plavali břichem nahoru. No jdem pro pytle. Jo, a kam je odnesem? Teď tady máme dodávku. Jo, ale my potřebujeme přijmout to popelářský auto, že jo, tady do toho to nedáme. Nebo dáme, ale... Beru tě za slovo. Ne, ty, ne tím autem. Jsi vzal nějaký farmářský auto. To nevadí. Je ti jasný, že do toho to sice narveme, ale nemáme tak vyhodit. Jak to vyhodíme do vody? Prostě ne, nemůžeme znečišťovat odpady. Tak. Tak házej. Pojď, jeden pytel. Kolik ještě potřebujeme? 4. Jo, aha. 5. Ne, 5. 5. Proč ty pytle jsou takhle blbě hozený? Já jdu pro ten druhý pytel, jo? Na druhé straně. Jo, aha, tady jsou 2 pytle. Tak je tam nahoď. Prostě to tam nahodíme a pak to odvezeme k tomu autu, který tam ještě je. Mám 3 pytle. Dobře, vnesu pytel. To bude 4. Běžím. Tak ho vem, já jdu dál. Jako potáhni za sebou. Hodím ho na záda, běžím. Jo, to je docela daleko jedeš. Jeden mi vypadl pytel. Aha, já vezmu po cestě, možná. Tady bydlíme, to je náš ten soused. Jo, tady je pytel, tady se kutali tvůj pytel, sakra. No ten vypad. Jo, tak já to, že jo, vezmu a potřebuji, tady přijedeš. Čau. Tak tady máme. Podle mě nestíháme víc pytlů. No já nevím, tohle je 6, tohle bude 5. pytel a ještě jeden pytel, ne? No to nestíháme už. Stíháme kam úplně v klidu, jedem. No nestíháme, jedeme jinam. Co děláš? Si můžeme vzít tu práci od znova. Ne, to zvládnem. Však budeme 40. Tak 300, teda 300. No, to jsou 3 pytle jenom, jo. Tak 200, tak 20. 20, tak co dělá? Tak 0. Běžím k tobě. A jestli stoupnu tady, jo. Okay. Jo, ty chceš jako se držet jak ti profesionálové. Ty kráso, jezdí opatrně trošku. Jo, neboj, počkej, tak jedeme. To je tam někde u toho jezera, jak jsme předtím havarovali. Prosím.
Ne, počkej, nespadni. Ne. Ježíš, máš držet pořádně, musíš se fakt chytnout úplně. No to nejde, když jezdíš jak vožrala. Hej, co děláš? Zuby nechci. Musíš se naskočit, dobrý. Držíš se? Vole, jak jezdíš? Tak teďka pojedu fakt úplně extrémně opatrně, dobře? Mhm, a aby tam zbývala nula nahoře, ne? No, God, please, no, no! Už tam budeme, furt se drž, jo. Děkuju. Se držíš kola, ne? Ti přejdu ruku. Počkej, ty je tady. Vezmu to zkrátkou. Ty mě projíždíš, teda přejíždíš. No ty se držíš blbě, vezmu to zkrátkou. Dívej, jsme no, tady. No aspoň se mi nic neděje. Dobrý, už se mi něco stalo. Tak. No a prostě ber pytle, já beru tady. Tady máme přímo. Kámo, to je úplně v klidu, tady máme hnedka 3 pytle, že jo, ty tam nasadíme a pak můžeme vzít skútr a jedeme. Je skútr? Tady je skútr. Hej, kutálí se tu pytle! Čech se kutálí z toho! Z čeho? Halo! Halo, tak je. Kutálí se pytle! Tak je chytni, je kam jeden pytel, počkej, běžím pro něj. Máš pytel nahoženej, naložený, tak ho to stiskni. Stiskám, ale letí tam další pytel. Jo, mám jako chytat, tady se mu hraješ bowling. Ježiši, ten pytel, vem ho, beru. Beru tenhle pytel. Počkat. Co je? Počkat, my nedostaneme peníze. Proč ne? Protože dokud to nesezbíráme všichni, tak prostě nedostaneme. No jasný, prostě musíme to. Ale však ty pytle, všech těch pytlů je kousek. Tak to mě zajímá, jak to chceš udělat za minutu. Potřebujeme 2 poslední pytle. Tak vidíš, tady máš jeden pytel, nalož ho tam. Kamo, rychle, pojď a stiskej, tiskni to. Tak jeď, já to nemusím být. Ten pytel je tady. Iš. Per to tam, máš no, ho tam? No, zmačkni to. 17. Pohoda, je to tam. $60. Prosím, ať už je tady bankomat. Je bankomat tady kousek za rohem. 485 a já se jdu zajezdit. Kámo, kolik tady aut nabouraných. Já se takhle krásně zaparkoval. To ne, tohleto. Tak to si děláš prdel. Tak to ne. Děláš, jsi mi zkazil rozjezd. Kámo, mě teď slzy z očí do prdele. Tak to ne, sakra. Pojď. Proč tam jako nebylo to? Tam měl být menší ten skokánek, teda větší skokánek a menší díra tam měla být. No se to asi roztáhlo teďka na maximum. Teď se to stáhlo dolů. Jo, tak to nic no. Ten dramatický rozjezd a pak tak nic. Zdar. Já, ty jsi tady. Ježiši, ten si utíral slzy. Beru tady semafory. A jedeme pracovat. Máme zase 4,5 minuty a máme to. Dobrý, tak já se zase chytnu. Jo, my to máme zase kámo tam na tom, že jo. No, kde jsou lodě? Tak jo, tak jeď. Jedu. Drž se pořádně, slyšíš jo? No ty musíš jet opatrně. Tohle nebylo opatrný. Ale kámo, udržel se. Ty jsi vykroutil ruku, co? Jsi mi úplně zlomil ruku. Ale držíš se v pohodě. Ty chceš prostě po mně věci, co ani normální člověk by nedokázal. Prosím bože. Ty brečíš nebo se směješ? Sešli mi někoho normálního z toho, z planety jiný. Dobrý jsem u toho. Můžem, promiň. Jo, tady mi to přijde bezpečnější. No tak vidí. Tak ne. Ale jedu dobrý, bereš mě, pohoda. Můžeš jet, v pohodě. Nestrachuj se o mě. No stres, že jo. Jo, tak ty zase přijmej zásah. Tak jo, ber je hned. Tak ty mě přijedeš. Ber je hned. Tady máme krásně 3 pytle. Jsou 2. No tady ještě třetí. No, ale 2 jsou vedle sebe. No 2 jsou vedle sebe a třetí, hele, tam je vláček. A třetí je to, tam. Beru jeden pytel, paráda. Druhý pytel, stíneš to dojít, jo, do toho času. Jo, to je úplně na pohodu. Do té časomíry. Tak já nejenom, že jsem popelářil sebe atlet. Počkej, a ten třetí pytel je na vrchu? Jak jsem, jo, ten třetí pytel je, to si děláš srandu. Hodil jsem ti další. Jo, koukám, děkuju. No nevím, jak tam jako vyskočit, já nejsem Spider-Man, abych tam to. No, musíš s tím poradit, je to teďka ve tvých rukách. Jo, a máme ještě spoustu času, tak to stíháme úplně v klidu. Minuta 40 není spoustu času. Ježiši. Čím teďka bude třetí pytel, že jo? Tak, třetí pytel. Já nevím, jak se dostat hlavně nahoru, že není žádná trampolína. Jak tam vyskočit? Dobrý, tak do 50 všeho dobrého. No, tak to vezmeme tady zkrátku. Tak pojď, dobrý, krása. Jo, hodili jsme šipku. Zabořili. Počkej chvilku, tak. Dobrý.
Tady kolem nemocnice, že jo? Kámo, to je pěkná velká. Wow. Tak. Jasný. Oh shit. Chápu, vezmeme jeden semafor k tomu. Pomoc ti krásně. Ale to blbě zatáčí. No. To je za auto. Skúter. Oh, to je u nás přímo. No, já jsem říkal, že jdem do naší čtvrti. Ale ne, že to je přímo u nás. Já jsem, kde je ten pytel? Jo, za tebou. Takže máma vyhodila odpadky. Asi jo. To asi máma nečekala, že přijedou její dva synové. Bez odpadky. To asi nečekala, že má zase nepopeláře. No, jako to ne, no. Ale aspoň pracujeme, jako už jo, už se nemůže stěžovat. Tady jsou tři vedle sebe. Kámo, drevní to tady. Jo, jede ti tam auto. Dobře, dobře, dobře. Tak to jste. Jsi poslal auto a ty zůstal kde? No, jsem ho poslal jenom, ne. Ježiši. Počkej, hop. Druhý pytel. Teďka vezmu třetí, čtvrtý a pak chybí ještě dva pytlase. Já mám jeden teď. Tak jo. Tak tohle je fakt úplně ledná práce pro nás. Tak. Hop. Sakra, nemůžu přeskočit pytel. Teda pytel, ne pytel. Plot. Dobrý. No krása, hoď ho tam. Tak, to já už jsem se naučil docela házet pytle. Poslední pytel je docela daleko. Tak, tady je Homrovo auto. No, já to beru to auto a jedu za tebou. Jo, já už držím pytel. No vidíš, tak já přijedu k tobě krásně a zvládli jsme úplně bez problému. Mhm, já nevidím, kam to mám hodit, prosím tě. Mohl by si vyjet z toho křoví? Děkuju. Pohodě. No vidíš, a máme to. 50? 60? Tak. Let's go. Takže jo, dámy pánové, my doufáme, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, tak určitě zapomeňte zanechat like. No a my dva se spolu budeme těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a čus. Bruce.